Zdravím vás všechny přátelé. u další epizody, ve které vás čeká díl s mým kolegou, skvělým obchodníkem, otcem tří dětí a milovníkem přírody, Tomášem Braným. Jak je tu zvykem, dotkli jsme se témat spojených se životní rovnováhou, to znamená bavili jsme se s Tomem o investicích, o spokojeném životu a o jeho pohledu na podnikání. Ať se vám tahle epizoda líbí. Ahoj kamarádi, máme tady další epizodu Business Balance, tentokrát tady se mnou sedí Tom Braný, ahoj Tome. Čau Tome. Jak se máš, máme slunečný den. Hele, jarně, až skoro letně ne. se mám, takže mám se skvěle, užívám si příjemného počasí a ty energie a chodím rád na vycházky do lesa, takže já už teďka začínám sezónu, skvělý den. Když takový vyklidněný člověk a i s, i s tou energií jsem jako takhle zavítal, vlastně, jsem hrozně rád, že takový člověk zase tady je v našem rozhovoru. Super. My jsme si řekli, že začneme, začneme tématem investování, mm. tak já do toho rovnou vpluju. Vostrýtem, mám hned začít. <laughs> <kránu streetem>, <laughs> to mi oni, diváci, vlastně slyšeli na začátku, vlastně nějaký tvoje představení, takže, mm. takže nějaký základ jsem tam jako do toho dal a pro, tak vlastně se chci zeptat vlastně z té pozice, jak ty koukáš dneska na investování a proč vlastně by člověk jako měl vlastně vůbec jako obecně investovat dneska? To je ostrá otázka hnedka z kraje. <laughs> Hele, já si myslím, že to je úplně stejná otázka, jako když bys třeba chtěl doporučit lidem, proč by měli sportovat, nebo proč by měli třeba cestovat, proč by měli jíst zdravější jídla. Je to úplně stejná otázka, jako proč by měli investovat. Já si myslím, že díky investování je všeobecně život bohatší, hmm. člověk je bohatší. A nejenom finančně samozřejmě, a což se taky pojí s tím investováním, ale všeobecně má člověk díky tomu větší rozhled hmm. a větší dosah. Víc toho zažije. Takže doporučuji investovat úplně každému. Jsou tam nějaké pravidla, kterými se řídíš třeba, nebo který doporučuješ <laughs> jako obecně. Ale těch pravidel v investování je tolik. A já obecně, když uh, vidím, co lidi hlavně v České republice, když se budu bavit uh, hmm. hlavně tady o té naší, uh, naší čena, když čeká o té kotlině, tak si myslím, že všeobecně tady panuje uh, takový přesvědčení, že vždycky nějaká investice je nejlepší a já bych tohle chtěl hnedka z kraje rozbít a si myslím, už jak tady probíhalo a jak se bavíme všeobecně ve společnosti, že existuje jenom několik základních typů možností, do kterých já ty peníze můžu dát Češi jsou milovníci nemovitostního sektoru, co si budem. A, a nejhorší je přesvědčení, když bych měl pocit, že ty nemovitosti jsou jako ten nejlepší možný sektor. Takže já si myslím, že základní pravidlo pro investování nevstupovat do toho s tím EGEM nebo s tím vlastním přesvědčením, že něco je dobrý, něco je špatný. Kdykoliv vlastně sedu zajímat o investice, tak bych se měl úplně odprostit od těch přesvědčení, zažitých nějakých vzorců modelů od toho, co jsem kde viděl, slyšel co mi kdo řek. A spíš si udělat takový zdravý, nezaujatý názor mm. na to, jestli je to prostě bitcoin, jestli je to zlato, jestli je to akcie, nějaký dluhopis. Spíš si říct, co mi to vůbec může přinést, jaký tam jsou výhody, nevýhody, parametry, proč to vůbec chci. Co mi to může přinést do života, jaký zkušenosti. A vlastně spíš si osáhat ty jednotlivý druhý mm. aktiv, než, než jako nějaký další pravidla, ty potom přicházejí v čase, když už ten člověk Prasný, A to už je potom život, to už je to organický, to už je to, co člověk nemůže naplánovat. Hmm. Takže... Jo, ono je asi dobrý k tomu mít nějakého jako investičního kouče, že jo? protože jako mnohdy opravdu jako člověk like, který jako si zajímá o ten svůj život a tolik ty investice třeba neřeší, hmm. tak vlastně on ten člověk mu nespůsobí ani úplně to, že jako ti řekne tohle, tohle nakup, do tohle investuje, ale možná ti jako úplně rozšíří ty obzory, jako co je možný, a vůbec jako navnímáte tvoje potřeby, protože s těma potřebama je potřeba pracovat. Vlastně. S potřebama je potřeba pracovat. <laughs> a jednoznačně je dobrý mít odborníky na ty jednotlivé sektory a hlavně z toho důvodu, aby právě ten, ten společník nebo ten člověk, který do toho s náma může vstupovat a mu nám může dát nějaký, nějakou radu, nějakou zkušenost hmm. z toho oboru sektoru, tak vlastně nás, nás amatéry, hmm. má vlastně postupně zbavit těch strachů, těch obav a vymítit nám ty přesvědčení, které tam máme uh -huh. a dát to na nějakou zdravou hranici toho, jak ty věci vnímat. Takže za mě jednoznačně na, na každý to, to aktivum si najít někoho, kdo tomu aktivu rozumí uh -huh. a možná se nevázat ani na jednoho člověka, možná to opravdu nechat trošku na tom uh, zjistit si nějaký knížky, něco si přečíst, někde načíst nějaký podcasty a poslouchat, uh, skombinovat ty věci dohromady a hlavně Nevěřit tomu, že se ty věci naučím přes noc. Já si myslím, že člověk musí investovat. a investuju přes 10 let a myslím si, že jsem pořád na začátku. Mm -hmm. a to je vlastně takový zdravý přístup, který bych každému doporučil. Nemyslet si, že už o tom něco vím. To je taková mm -hmm. past do který, když se člověk dostane a prostoupí tam to ego, tak to pak může přinášet i velké ztráty. To je ano, to, to s tím Megem to je vlastně, to jenom, že to utváří náš život, ale vlastně do toho investování to jako vlastně taky silně promlouvá, protože to, máme tam nějaké přesvědčení, kterých se vlastně držíme, že jo? což může být založený na tomhle na igu. Rozhodně. No všeobecně to jako když začínám se zdravou stravou, nebo když začnu sportovat, důležité je najít tam tu chuť, mm -hmm. naučit se vnímat, co mi to opravdu může přinést a, a ten začátek nepřepálit. Rozhodně, když se učím s nějakou investicí, tak to zkoušet s nějakýma menšíma sumama, abych si osáhal, jak se v tom cítím, co mi to přináší zase a postupně to vyhodnocoval a nechal ty věci plynout opravdu roky a ten čas pak ukáže. Máš třeba přímo nějaký jako obecný, zase to tím odkaz, nejde to udělat jako individuálně, jo. ale fakt jako nějaký obecný jako typy, triky, jak třeba sestavovat to portfolio, ale těch, těch jako rád <laughs> na internetu je mraky. jako. Ale, ale, se kterou ty se třeba jako nejvíc totožňuješ a se kterou pracuješ u svých klientů třeba? Se kterou myšlenkou, jako se kterou investicí třeba začít? Nebo jakou... No, jaký přístup k, těm investováním, jakoby, jak si skládat to portfolio vlastně? Co je jakoby... Ale já doporučuji začít s tím, s tím uh -huh. Sám mě to zlato a bitcoin. Za prvý z pohledu toho, že tomhle oboru spolupodnikám. Za další mám pocit, že to je velmi jednoduchý obor, i přesto, že z něho mají lidi zbytečně velký strach. Mm. Na rovinu, třeba nemovitostní sektor je jeden z nejsložitějších, nejrobustnějších sektorů vůbec, mm. přitom tím lidi běžně začínají. Takže já bych doporučil, jako pokud začínám tvořit majetek nebo chci s něčím začít, tak ono porozumět fyzickému zlatu, porozumět bitcoinu. O, nebo nějaký akci jednoduchý, si myslím, že je takový základ toho, mm. jak do toho světa vstoupit. A, a to je rada na začátek, no, nebát se toho, být tomu otevřený mm -hmm. prostě i tomu naproti. Proč tebe třeba zlato jako tak oslovilo vlastně? Mm -hmm. Mm -hmm. Ku podivu mě táhle já nechci říct jako vody jak živa, jo, mm -hmm. protože ke mně to přišlo tak nějak ve 20 letech, když jsem začínal s jednou finančně poradenskou skupinou a na jednom, na jednom, školení jsem tam vlastně viděl, že se dá investovat do papírového zlata. Tehdy jsem vlastně nevěděl, co to vůbec znamená, ale říkal jsem si, ty to zní zajímavě. ale to je zlato, takový, co to jako je? A už tam byl takový, taková jako jiskřička toho, že mě to začalo zajímat. A samozřejmě potom skrze moji úžasnou ženu, protože jsme spolu už Ježiš, to musíme vystřínout přes 10 let. Tak reálně ona samozřejmě, protože za každým úspěšným mužem stojí žena, která mu kecá do podnikání, tak mě díky tomu přivedla samozřejmě do, do společnosti, ve které dneska podnikám. Zase tomu můžu říkat nějaká schoda náhod, schoda okolností, ale náhoda, ať už existuje, neexistuje, prostě se to hezky sešlo a ke mně to zlato promluvilo, skrz to vlastně jsem se dostal uh, i směrem do Bitcoinu, protože Bitcoin a zlato mají toho hodně společného. Uh, dneska už uh, mám rád i akciový sektor, mám rád vlastně veškerý typy investic, uh, a rád investuji i do lega nebo do Vždycky. zajímavých deskových her, takže já mám rád ty hmotné věci, uh, často ty věci, které můžu mít takhle pod vlastní zprávou. Mm. Takže možná je mi nějaký takovýhle vstup do toho trhu souzený, ale myslím si, že postupně se člověk naučí zacházet s různýma typy aktiv, který třeba dneska ještě ani nemůžeme používat. Nemůžem mm, jasně, jasně. Mimochodem zdravíme naše krásné ženy. Určitě. Uh, hele, když jsme u toho investování, tak vím, že ty jako dneska pracuješ s poměrně jako velkýma investorama. Uh, máš tam, pozoruješ tam nějaký vzorec jako opravdu jako úspěšného investora, Uh, jaký třeba má jako vlastnosti a čím se říjí? Hmm. Hodně se od velkých investorů učím. Možná, když by se mě zeptal třeba na otázku, proč bych sebe vnímal jako bohatýho člověka, tak uh -huh. to rozhodně není skrz peníze, ale skrze uh, skrz lidi, se kterými se potkávám. A rozhodně uh, ja, bohatší lidi, nebo bonitnější lidi, ale ty, kteří uh, ne, že by to zdědili, ale kteří ten majetek dokázali vytvořit a tu energii si udržet, tak reálně od nich velmi čerpám. Ty vzorce jsou často podobné. je tam velká pokora a úcta k těm penězům. Mm. Myslím si, že všeobecně ty lidi hlavně umějí zacházet a ne nutně s těma penězma, ale uměj, umějí fungovat s lidma a skrz ty lidi, protože když člověk něco vybuduje, něco vytvoří, něco přinese té společnosti, nutně k tomu nemůže být sám, prostě k tomu potřebuje týmy lidí, na vytvoření společnosti potřebuje velký týmy lidí, tak vlastně ty lidi jsou právě hlavně bohatý díky těm lidem, který poznávají, se kterýma jednají a vlastně ty peníze potom vnímají jenom jako takový bonus často. Takže je, je tak to nějaký... možná? Jo. No, no, no. Není tam často ta chamtivost. No. Když tam je ta chamtivost, tak ty lidi často o to v čase zase přijdou. A taková zdravá pokora k těm penězům, nějaký takový bonus té nakumulované energie, ze kterou umějí rozhodně líp nakládat. Vidíme, jak lidi vlastně často chtějí peníze, aby si vyřešili svoje základní potřeby, je to přirozený. A ve chvíli, kdy už člověk peníze má, tak logicky vidí, že ty peníze jsou jenom forma energie, kterou já jsem něco udělal pro společnost, za to mi budeš zaplaceno papírkama nebo nějakým digitálním číslem a tu energii běžný člověk se mu jako rozplyne mezi prstama, když s ní neumí pracovat. Takže určitě pokora, určitě jako zdravý uvědomění si toho, co s těma penězma dál můžu tvořit. Kam je vlastně rozpoznat, toho rozposlat a rozpoznat, kam je mám rozposlat. Myslím, že to je hlavní rozdíl mezi opravdu jako úspěšným investorem a řekněme jako investorem? A... Je to jeden z těch hlavních rozdílů. Těch parametrů je tam spoustu mm -hmm. v tom a v tom podnikání, v tom investování, v tom zacházení s penězma. Ale všeobecně tohle je to hlavní. A já, abych vlastně měl zpravovat velké množství peněz a chtěl s tím dobře nacházet, musím si umět připustit, že já můžu o ty peníze s klidem přijít, v klidu přijít a vlastně to vědomí toho, že vím, že si je kdykoliv můžu znova vydělat, vytvořit, mm -hmm tak je vlastně to nejcennější. Takže asi to nelpění na těch penězích. většina lidí, pokud nikdy bohatý nebyli nebo neměli to množství peněz, tak jak se zvětšuje ten objem nějakých třeba prostředků, tak mají větší a větší strach, že o to v čase přijdou. A ten strach je neuvěřitelná paralýza. Takže já vždycky doporučuji a dám takový soukromý typ. Představte si, že o všechny peníze přijdete. Za prvý, jak se u toho budete cítit a tuhle emoci je potřeba rozpoznat a umět sklidnit aby mě neovlivnila. A za druhý uvědomit si, že kdykoliv o cokoliv přijdu, tak to můžu zase vytvořit a vybudovat. Tyhle dvě myšlenky, když já zkombinuju to nelpění a ten potenciál té tvorby, toho, že můžu zase budovat a tvořit, tak přináší neuvěřitelný klid. Vy se vzbavíte díky tomu strafu o ty peníze. A kdykoliv přijít, je vám to vlastně v úvozovkách jedno, ale než by jsem si nevážil těch peněz. Ale já mám tu svobodu toho, že mě se to emočně nedotýká. A jakmile z toho odstraním ty emoce, tak díky tomu heh, si dokážu vydělat vlastně zásadně víc peněz, než běžný člověk, který ten výnos chce na prvním místě. Mně z toho vychází, že se vlastně jako strašně propojuje tady ty myšlenky mezi jako co vnímám jako úspěšnýma má to, že kdyby o teďka o úplně všechno přišli, byli by rádi na hatý na ulici, takže vlastně dokážou znovu vybudovat jako od nuly úplně nějaký jako biznis a tak. To mi přijde jako hrozně fascinující. Jako. Je to tak. Je to tak. Vlastně v zásadě tahle myšlenka je úplně stejná. Lidi neumí zacházet moc dobře s energií, přirozeně, to se musí člověk naučit. Já sám se to učím jako těch přes 10 let, to je prostě celoživotní cesta umět nakládat s energií a já to vždycky přirovnávám, přirovnávám to je, pokud vás no, nenaučili rodiče zacházet s velkýma sumama peněz, s tou velkou energií, tak je to jako kdybyste člověku v 18 dali hodně silný auto. Koupím Mustanga, řeknu Helena. Nebo je to to stejné, jako když člověk třeba získá 100% volného času, skončí v zaměstnání, začne podnikat a ta svoboda toho času, toho člověka začne postupně zabíjet, protože on s tím časem neumí nakládat. Stejně tak, když já dám běžnému člověku, který je zvyklý na 20, 30, 40 tisíc měsíčně, a když já mu dám 200-300 tisíc měsíčně, tak on najednou tu energii nezvládne a trvá dlouho, než se na to ten člověk přizpůsobí, jak s tím vlastně zacházet. A logicky se to pojí i s neúspěchama, s tím, že od ty peníze částečně musím přijít a lidi se týdle zkušenosti bojejí, snaží se jí přeskočit, mm. takže mají pocit, že musí mít jenom výnosy. já říkám, hele, zkuste se zamyslet nad penězma i trošku jinak. Já třeba rád části svého majetku dávám roli toho, aby prodělával. Záměrně. Ne všechny vaše peníze, vaše úspory musí být nastaveny na výnos. A dovolte si prostě tu ztrátu připustit, ono vám to zase vynese něco jiného v jinou dobu. Takže umět nad tím přemýšlet víc košatě je takový základ a trošku se zbavovat těch vzorců, který běžně panují v té společnosti. Dáte to takový poznání vlastně jako tohle? To je zajímavý přístup. Jednoznačně. A ještě navíc člověk musí vědět, že prostě za pět let budu rozhodně dál, než jsem mm. dneska. Za dalších pět let, za dalších pět let. Takže vlastně vnímat ty zkušenosti, to, co se dneska děje s těma penězma, opravdu jako takovou hru, mm. a neba, nebrát ty věci příliš vážně. A je to prostě život. Musí to být trošku hra, musí to být pestrý, zábavný a, a vy musíte prostě se naučit ztrátu nějaký zklamání prostě v tom životě akceptovat. No. A to se týká i těch peněz. A největší chyba je snažit se tomu vyhnout. Já si myslím, že prostě je hezký si i zažít nějakou ztrátu. To se uhlásím. Jako přijímat ty věci, to nám strašně musíte dvě život, tělo. Pracovat u toho s těma emocema, Ani. jo. A vám ten Bitcoin, na tom to je hezky vidět. Teple. Většina lidí, když tak. ten Bitcoin zažil ty propadový období, nebyly malý, tak vlastně hodně lidí přesně do toho emočně vstupovalo, protože to je pro ně moc důležitý. Jsou to pro ně například velký peníze nebo velký výnosy. A zejména teda u zaměstnanců, u lidí, kteří mají vlastně stabilní příjem, pokud já beru 30, 40, 50 měsíčně pravidelně, tak potom jako velký výkyv mojí investice, pokud to najednou dělá o 100, 200, o 300% nahoru, tak je to pro mě najednou horská dráha. Já na to nejsem zvyklý. Je to jako kdyby vám zaměstnavatel dal jeden měsíc prostě vyplatu 60, pak 40, pak 15, pak 100. Ty lidi vlastně neumějí zvládat ty výkyvy a jak jsou zvyklí roky na ten stabilní příjem, který se zvedne třeba o tisícovku, o dvě, tak oni potom nejsou zvyklí ve světě investic na ty větší výkyvy, proto ty emoce tam najednou vstoupí. Najednou je to něco živýho, že je živý, tak na opačce. Takže tohle je hezký pozorovat, zase umět s tím trošku zacházet dovolit si, že než to člověk vstřebá, než to mozek vstřebá, tak to trvá měsíce a roky. A nechtít ty věci hnedka, jednoznačně. Mm, to je pravda, no. Hledáme, hele, jaký třeba nejčastější motivy jsou, ať to trošku odlehčíme, a, <laughs> jaký zkušenosti z toho, z toho terénu vlastně. A, jaký jsou třeba nejčastější, jaký jako motivy, motivy těch velkoinvestorů, jestli jsi se setkal s něčím, co ti třeba jako zaujilo, co bylo jako ojedinělý, ale motivy. Jestli se to shoduje většinu po většinu. Jednoznačně je to ta péče o ty peníze, které už vytvořili. Mm. Takže ten motiv je uh, bezpečí. Mm -hmm. Proč? Kdy, protože když už jsem něco vytvořil, tak prostě to chci třeba nechat do další generace. Tu energii chci prostě nějak uzamknout. Uh, nechci ji teďka použít. Takže bezpečí a uh, potom výnos. Mm -hmm. Rozhodně to chci. Uh, třeba nějak zmnožit, když už jsem to vytvořil, tak ať to pro mě pracuje. A to je zase správný, protože když já už jako investor jsem něco nakumuloval, nějaký zdroje jsem vytvořil, byl jsem užitečný pro společnost, tak a pokud ty peníze poskytnu tomu trhu, tak vlastně chtít za to nějakou, nějakou malou, větší odměnu, záleží, co přesně vyžaduju, podle toho, kam ty peníze pošlu, tak je vlastně správný. Takže rozhodně bezpečí a výnos, takový základ. A to jsou ty lidi, který už ale vědí, jak s penězma pracovat. Často i na té vysoce bonitní úrovně klientů, tak někdy jsou ty lidi i tak v takový bublině svojí podnikatelský, že oni třeba veškeré peníze investují a točí ve své firmě. Stává se to velmi často, je to vlastně největší chyba podnikatelů, když neumíte peníze začít vyndavat z té firmy, tvořit nějaký plány B. A je to vlastně úplně stejný, jako když já si jako drobný investor získám přesvědčení, že nemovitosti jsou to nejlepší, <laughs> tak vlastně úplně stejný, stejná klec, je, když ten podnikatel si řekne, hele, 100% svého kapitálu já musím točit ve svojí firmě, musím to tam vracet, aby to rostlo. Nic z toho si přece nemůžu dovolit vyndat. Tam mi to tvoří největší výnosy. A to je přesně to, já 100% toho, té energie dál chci, aby to rostlo, aby to bylo kumulované, aby to bylo živené a zase to dál tvořilo. A už od začátku já si myslím, že je potřeba naučit se ty peníze trošku vyndat z toho systému. Umět s nima líp nakládat. Takže takový jako nejčastější chyby podnikatelů je, že ty peníze prostě mají pocit, že musí v té firmě sloužit a pracovat pro firmu ve stoprocentní míře. Častá chyba. Potřebuje tam vlastně být jako nějaký plán B, že v tomhle tomu no? Jednoznačně. Je těžký si ten plán B dovolit tvořit, když mám pocit, že ten projekt je velmi úspěšný a že nemůže selhat, mm. ale je to přesně ta stejná past, jako už jsem tady říkal. Mám pocit, že tohle jediný aktivum je to nejlepší, všechno ostatní mám pocit, mm. že je blbost. A právě dát to ego stranou, umět si říct, hele, za pět, za deset let, já nevím, co bude. Já se chci s těma penězma prostě naučit zacházet i jinak. Nesmějí se ty lidi bránit té zkušenosti a bát se toho. A pokud já jsem teda otevřený novým věcem, naučím se používat třeba ten bitcoin, naučím se používat akciový trh, naučím se investovat do fyzického zlata, nebo prostě něco, co mě zrovna láká táhne, tak vlastně budu vždycky bohatší skrz ty zkušenosti. Teď se tady bavíme o těch jako větších investorech a máš nějaký koperličky jako z praxe, něco bys chtěl zazdívat. Ať jsme trošku konkrétnější. Ale to je něco, co je publikovatelný. <hle> no, tak když spravujete velký objemy peněz, tak se dějou různý přešlapy, tak takový třeba perličky, mám různý typy investorů, kteří třeba omylem nakoupili tři kila zlata, pro posluchače tak jedno kilo zlata je dneska nějaký milion a mm. půl, milion šestset, sedmset tisíc a vlastně třeba jeden můj investor tak koupil tři kila zlata, Přitom je chtěl prodat, To znamená, on už má nějaký, nějaký aktiva, ale on si špatně přečet e-mail nějakého rozhodnutí a vlastně místo toho přines přišel, že tři kila kupuje a za den se vrátil, že vlastně chtěl místo toho tři kila prodat že jsme zase realizovali 6 kg výkup mm. takže občas se to takhle, takhle zadaří mám lidi, který třeba taky, protože někdy to může být úchylka, aby vám všechno zase, když se budu bavit zrovna o tom fyzickém zlatě pasovalo do krabiček, tak krabička 25 kousků zlata, 25 uncí. investor, který mu tam ty kousky nepasovaly do těch krabiček počtově, tak chtěl 8 kusů zlata odprodat, aby měl doma vyrovnaný krabičky. A vlastně já jsem si tu zprávu špatně přečet, místo toho jsem mu poslal fakturu na 8 kousků na nákup. a on vlastně, jak jsou ty lidi často vytížený, tak uhradil, napsal děkuji uhrazeno, kdy mi to přivezete už otočila se ta mentalita a setkali jsme se, došlo k předání toho kovu a až po půl roce jsme vlastně zjistili, nebo on zjistil, že, že mu to zase nepasuje do těch krabiček, tak jsme zase, zase řešili, aby se to tam vešlo. Takže někdy jsou to starosti, možná pro běžného člověka se dá říct jako pofiderní, ale když máte velkou zodpovědnost, spravujete velký objemy nebo řídíte velký objemy lidí, tak a pak takovéhle věci, jako aby vám to správně někam pasovalo do nějaký bankovní schránky, mm. tak je to opravdu téma. Jasně. <laughs> to vykal si z terénu. No. Mm -hmm. když přejdeme uh, k tobě přímo, tak proč, proč ty podnikáš vlastně? Proč se s tebe stal podnikat? Hele, to je hezká otázka. Uh, podnikání jednoznačně mě přináší do života ofromnou míru svobody. Je to o tom, že si chci řídit čas sám, já jsem už tak nějak od školy věděl, že asi nebudu ten typ toho člověka, který by byl někde 8 hodin denně zaměstnáný od pondělí do pánku. Nějak se mě to vůbec nedotýkalo, takže jsem věděl, že si ten čas chci zpravovat sám. Jo, nevěděl jsem vůbec v kterém úboru, nevěděl hmm. jsem de facto, člověk málo když od školy, když nastupuje na střední, tak jako nevíš, co vlastně je to, co tě třeba někdy bude bavit hmm. a ale věděl jsem, že rozhodně nechci někde být píchnutý 8 hodin, 8 hodin denně nebo víc. Takže pro mě to podnikání je ohromná míra svobody řídit si ten čas. Mm. A pojí se to s tou zodpovědností, musel jsem se naučit zacházet s časem i s penězma. Ne, vždycky je to jednoduché. Yes, yes, yes. Muselo přijít hromada jako nezdarů, neúspěchů, kdy se s tím časem zacházelo špatně, a s těma mm. penězma, kdy se zacházelo špatně, yes. je to normální ale rozhodně je to o větší svobodě, větším naplánování si toho života. A já mám tři děti, tři úžasné kluky a, a vlastně chci ten čas strávit s rodinou, takže jednoznačně mít tu možnost toho si ten čas plánovat sám je pro mě důležitý. Komu bys to třeba doporučil? Jakým jaký typu ty dní podnikání? Podnikání? <laughs> Možná každému, kdo chce, jak si říká, od života trošku něco víc. Já si myslím, že naučit se podnikat, učit se podnikat, což je zase roky, desetiletí, okay. nějakých životní zkušeností, je zase možná úplně to stejné téma, jako učit se investovat nebo učit se cestovat. Je to prostě o tom přijmout nějakou zodpovědnost a nebát se toho dělat chyby a umět. Umět něco vytvořit, něco předat té společnosti trošku jiným způsobem, než jakým mi to třeba sdělí můj zaměstnavatel, že tady mám sedět a tady mám něco podávat. No, takže vyzkoušet si to, si myslím, že rozhodně každý, ale není to nutně pro každý. To přesně, jenom ta zkušenost, hmm. nutně, když je negativní, tak se předtím nezavírat, zkoušet ty věci dál. A s těma zkušenostmi má to tak jako kumulativně hmm. procházet tím životem. Jednoznačně. Já, no. Tady se dost často vlastně jako zmiňovalo, že dobrý mít do začátku jako toho podnikatelský, podnikatelský kariéry jako nějakého mentora nebo nějakého partiáka. Vnímáš to taky tak? Jo, určitě. Ty lidi, který, který máste v obklopení, vás můžou neuvěřitelně podporovat, nebo mm. i mm. škodit, ale mít kolem sebe ty správní lidi, který vám vlastně v něčem důvěřují, který vám v tom dávají třeba nějaký dobrý rady, otevřený, upřímný, zpětní vazby, si myslím, že je důležitý. Pokud nemám kolem sebe ty lidi, kteří by mi dokázali na to téma, jsou třeba čistě zaměstnaneckého poměru, nechápou třeba podnikatelský smysl, mm. to, to přemýšlení, ten mozek funguje trošku jinak tak určitě bych si měl za zvolit nějaký knížky, nějakou četbu, audio, knihy, podcasty, vlastně úspěšných lidí nebo podnikatelů, kteří už něco vybudovali a dosáhli, tím si do té hlavy ty lidi pustit a ten vzorec postupně z toho zaměstnaneckého do toho podnikatelského hmm. přepisovat. A zase si dovolit, že to bude trvat roky. Je to, to, je to, fakt, no. to je normální. A ty pocházíš jako taky z podnikatelský nebo ze za zaměstnaneckého rodiny? Ze zaměstanecký. Uh -huh. Je to, je to, zase to, že o to díl člověku trvá, když vlastně neumí zacházet s tím časem. Na druhou stranu, já mám skvělý, skvělý základy do života. Mě vlastně rodiče učili neustále, že, že mám život vnímat pozitivně, optimisticky. Já jsem životní optimista a jako, když se něco nepovede, tak se nad tím umím zasmát, umím prostě tu situaci brát rovnou s nadhledem už v dobu, kdy se děje tohle často lidi dokážou až s nějakým odstupem, mm -hmm. já si to dokážu zvědomovat v tu dobu, kdy se to děje, což věřím, že je pro mě jako velmi usnadňující, když zažívám nějaký třeba těžký chvíle, ať už podnikatelský, nebo prostě v životě. A takže ze zaměstnanecký to přepnutí do toho podnikatelského v tu chvíli trvá nějakých třeba pět, pět až deset let. Máš tam nějaký milník třeba tady v tom přepnutí u tebe v životě? Hele Milník, já si myslím těžko říct, protože hodně mě ovlivňují knížky a lidi, se kterými se potkávám. Já jsem za to strašně vděčný. Takže čím víc jako podnikatel já budu poznávat nový lidi a inspirovat se těma lidma. Mm. Nejhorší je zase, když bych do toho vstupoval, že mám nějaký zkušenosti, nějaký přesvědčení, nějaký svoje názory. A vlastně ty názory doporučuji dát stranou a jít se za těma lidma učit tak pokud jako podnikatel já si ten trh zase trošku osahám, jdu se tam něco naučit, pokud podnikám v nějakém oboru, jdu se podívat na konkurenci, jak to dělá, jak to dělají třeba jinde, zase nesoudím to, nehodnotím to, nelpím, jdu to prostě skrz ty lidi se třeba s nima poznat, jak žijou, jak se v tom cítějí, co nejlepšího, nejhoršího v tom daném oboru zažili. Pokud vlastně já jsem takhle otevřený, do toho si čtu osobní rozvoj nebo věci tohohle typu, tak dlouhodobě ten člověk nemůže být neúspěšný, protože bude vždycky bohatší skrz ty zkušenosti. A jenom tam zase nesmí být to ego, že já něco vím, že já mám nějaké zkušenosti. Já opravdu jako po deseti letech podnikání v oboru já říkám vždycky zdravější formy peněz, toho zlata, stříbra, bitcoinu, to permanentního portfolia, reálně. Mám tu úctu a pokoru, přestože spravujeme prostě přes miliardu. Já si myslím, že jsme na začátku hmm. a že o tom trvu de facto nic nevíme. Nechci, aby to děsilo lidi, kteří s náma investují. <laughs> Já si myslím, že investujeme velmi, velmi dobře, ale na druhou stranu nemyslím si, že bychom ten trh jakkoliv dokázali věštit, číst. Hmm. Prostě třeba tam by vždycky s tou pokorou. A to je i v miliardových sumách. Mít tam tu úctu, mít tam tu pokoru, ten nadhled. A radši se naučím vždycky něco nového, protože to je ta další zkušenost. Mm. To je pravda. Ty jsi tam řekl takovou hezkou věc, kterou absolutně stotožňu, se absolutně ztotožňuju, že je potřeba si myslím být jako otevřený a oddat se tomu, protože jako když, to je pro mě jako ten první krok, když se, když se jako otevřeš, dáš trošku jako to ego stráhou, tak pak ti čekají úplně jako pak začneš poznávat vlastně, jako s tou, s tou pokoru, když do toho jako vstoupíš. Tak tohle si myslím, že jako vlastně každý podnikatel musel postoupit, ale jako, tu energii ti to jako v čase vlastně vrací jako strašně. Ale lidi vidějí tam výsledek, mm. jo? takže všeobecně si říkám, jo, ten je úspěšný, ten už něco, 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 teď sám poskládám ty předpoklady, jak je možný, že to najednou má. A, tam je jako ohromný množství dřiny, zatím toho učení. Já si myslím, že to nejzásadnější je, že ty lidi se nebojí dělat chyby, anebo když ty chyby udělají, tak se z toho prostě umějí uklepat. Mm -hmm. Většina lidí po tom vzdělávacím systému tradičním, tak zkrátka ty chyby se bojí dělat a neumějí s tím, když tu chybu udělají, potom pracovat následně. Mm -hmm. Stydějí se za to, nebo třeba o, mají pocit, že už ale tak tudy ne. Naopak, já si myslím, že to je prostě naprosto normální, zase to opakuju, čím větší množství peněz o, tím větší budu dělat logicky i chyby. Je to normální. Miliardáři dělají chyby. Já jako nevím, před čím by se měl běžný člověk vlastně obávat, investovat nebo jako zacházet s penězma. Takže tak. Jasně, <laughs> yeah, yeah. yes, you no. Know. A ještě jsem měl myšlenku vlastně, že, že v tom podnikání vlastně si myslím, nebo tak nějak co také na mě působí většiny jako podnikatelů na, na, sobě to cítím, že to vlastně funguje jako taková karma prostě, co tomu dáš, tak ono ti to jako vrátí vlastně. Jo, že v dlouhodobém vlastně horizontu, jak říkáš, že jako ten úspěch je vlastně jako, mus, ten úspěch musí přijít, a on samý, samozřejmě tam mraky jako úspěchu, ale ono to je součástí té cesty prostě. Přesně, jak to úplně dvolím, jako takhle karmicky vlastně. Jo, do jistý míry, až s tou pokorou a s tou chutí se naučit něco nového, hmm. tak prostě asi řeknu, hele tak já nedám na ty články, který jsem viděl, a já se prostě naučím zacházet s bitcoinem. A až když se to otočí, ta mentalita, hmm. tak vlastně já si zasloužím uh, víc peněz, protože jsem se naučil něco nového, já s tím umím pracovat. Hmm. A už to není, že mě jenom míjí ty věci, že jenom vidím ty články, někde něco vyrostlo, něco pokleslo někde něco prostě dopadlo špatně, někde něco dopadlo dobře. Já si netvořím tu bublinu toho, že bych se předtím uzavíral, já prostě si ten mozek naučím a to opravdu hmm. trvá roky, hmm. tomu hele, tyjo, tohle chci vyzkoušet třeba s nějakou malou sumou, no. ať hmm. si to jako pošahám ať vím, co to je, třeba tu nebude dobrý, třeba jo, a necílit na ten výnos, ne na začátku. Ten výnos je vždycky za odměnou, hmm. vždycky v čase, je to vyčekaný. To je fakt není to sázka na jednu kartu. a já do toho trhu prostě jdu pro tu zkušenost. Pokud mám nějaké velké množství peněz, kterými třeba bylo třeba něco s dědi, neumím s tím třeba zacházet, je to na mě až moc energie. A najednou, najednou se mi třeba nelíbí, že tady ta 33% kumulativní inflace za ty poslední 3-4 roky, chci to nějak ochránit, tak ten výnos je prostě až na posledním místě. Já musím v první řadě hledat bezpečí pro ty peníze, v druhé řadě můžu se snažit překonat tu inflaci, až naposledy nad těma penězma můžu uvažovat jako, hele, třeba tam můžu mít i víc, jo. ale vstupovat do velké energie s tím chtít víc, s tou chamtivostí, je podle mě velmi zrádný, takže umět si to rozdělit zase s tou pokorou, může to trvat nějakou dobu, než se s tím naučím, ale být tomu otevřený a nesázet, že to někdo udělá za mě. Ty lidi vlastně, co třeba pozoru dneska, nevědí, jak naučit děti zacházet s penězma. Velký téma. A oni sami ale jako rodiče neumějí často zacházet s penězma. Nikdy se za to stydějí ve velké většině případů, pokud ty třeba neumějí vydělávat dostatečně, mají pocit, že žijou v nedostatku, tak se třeba stydějí řešit téma peněz. A neumějí předat a naučit ty děti vlastně, jak s nima správně zacházet. A když už náhodou teda nějaký peníze takhle třeba zdědějí nebo získají, tak oni tu zodpovědnost za ty peníze radši předají někomu jinému. A tam pak může docházet taky k tomu, k strátě toho kapitálu, toho majetku, protože oni, oni mají být ti zodpovědní za ten svůj, za tu energii, za to, že to udržej. Oni by měli být ti, kteří si dají tu práci a něco si přečtou, něco si pustím, něco prostě na studu. Reálně prostě, když já dostanu třeba 5 milionů v nějakém dědictví například a normálnímu člověku v zaměstnání to trvá třeba, nevím, 5-10 let akumulovat, mm -hmm. záleží, jo, každý má různou pozici. Tak jako to, že oni dál chodí do práce, je jasně v pořádku, to je důležitý, ale jako nevěnovat té energii žádnou pozornost a říct, hele, postarejte se o to, tady mám tohle a tohle, jo, minimálně, když vidím, hele, to je pro mě vlastně 5, 10, 15 let dřiny, měl bych si přečíst dvě knížky, jo. měl bych si pustit nějaký 8-hodinový video a nastudovat ten trh, protože jinak prostě se vám postupně těch 50 milionů rozplyne mezi prstama, tak jak s tím neumíte pracovat, pokud do toho vstupují ty emoce. Tak do toho hodně asi promluvuje prostě nějaký dlouhodobý vzorce, jak to oni viděli u svých rodičů, že jo? jo. A tam už máme zase jako ro role tvůrce oběť prostě, jo? to do toho taky hodně bylo. Vlastně a když nevědí, no. co s tím, tak to jde do baráku, že jo. Jo, jo? byt nebo nemovitost. Je, je, to to naučený, že takhle to vždycky fungovalo, je tam ten předpoklad a ta myšlenka toho, když to tak fungovalo roky, tak to tak asi bude fungovat ideál. Zase milná představa. A je to jednodušší zase vzít těch 50 milionů a koupit někde investiční byt, Jedna káka v prase, že jo? <laughs> a mají pocit, že to je jednodušší a že to je sázka na jistotu. A já si myslím, že nemovitostní sektor je jeden z nejnebezpečnějších dneska u nás, takhle v České republice, v mm. tuhle dobu. A jednoznačně. Ale je to jednodušší pro ně, než aby se naučili zacházet s akcí, ze zlatem mm. a s bitcoinem dohromady, než aby pochopili ty zbylý druhy aktiv. Yes, so. Takže pak dochází k těm sázkám na jednu kartu a často těm ztrátám toho majetku. Jo, no, to je pravda. Je potřeba tvořit si jako takový ty zdravý návyky vlastně, který nemusí být úplně stotožený s těma předešlými návykama, prostě s tou předešlou generací, no. A to je hezký téma, ty návyky. A to je možná to, co taky většinu lidí odrazuje od toho investování, že oni mají pocit, že na to potřebují velký sumy, Mhm. Uh -huh. přitom ten návyk, že víš ty sám, je prostě ten nejdůležitější a nejcennější, takže Často, i když má někdo velmi jako nízký příjem, tak umět investovat, byť třeba 100 korun měsíčně, nebo prostě 50 korun týdně, to tý, je tý jedno. Je daleko cenější ten návyk mít vytvořený, než vlastně to, že budu čekat, jo, až něco budu mít a pak jako začnu. Takže ne, jako začít jednoznačně hnedka začít se chovat trošku jako investor. Jo a tvořit ty návyky. Odmění vás to za 5, za 10, za 15 let. A není to o, o těch sumách. Jo. To jestli zpravou tisíc korun, 100 milionů, 100 miliard. Je to jenom číslo, samozřejmě jako větší forma energie, ale ten princip je tam úplně stejný. Jo. Zdravý návyk. Rozumím. To co děláš pro to, aby se v životě sejděl dobře, jak optimalizuješ svůj život. Takže <laughs> zabře jenom trošku do dalšího tématu. Hele, já mám možná nějaký přirozený předpoklad k tomu, cítit se dobře, ale určitě tomu budu naproti, nenechávám to jako osudu, že bych si říkal, hele, tak třeba se budu cítit dobře pořád. Rozhodně chodím často do lesa, trávím čas mm -hmm. v přírodě a myslím si, že to je opravdu, jako, jak je dneska nadužívané, to slovo jako terapeutická záležitost, být sám se sebou. Mm -hmm. Jednoznačně. Já prostě mám rád, když ten life balance, business balance, když je ten život vyvážený, je to samozřejmě zase cesta, není to tak vždycky, a, ale dneska se snažím pracovat dva, dva až tři dny v týdnu. Jeden den vždycky trávím mimo, rozdělený na dva půl dny, čtyři, pět hodin les, čtyři, pět hodin les, a kdy vlastně přemýšlím, myslím si, že i mým nejc nejcennějším aktivem je vlastně umět se sklidnit, být v klidu, rozpoznat, co je pro lidi potom důležitý, zamýšlet se nad těma příležitostma, které jde jsou a to jako ne nenajde podnikatel, pokud lítá z jednoho jednání na druhý, jo? z jedné schůzky, z jedné kanceláře do druhý, pokud řeším jeden mil a za druhým, neumím se dostat do toho nadhledu. Takže já si myslím, že rozhodně ten vnitřní klid a to, jak se cítím jako skvěle, tak pramení z toho, že si umím udělat čas na sebe mm. a a nechci se předřít. Já si myslím, že to je jako alkoholismus, tak jak někoho bývá zvykem. A je prostě přesně zalepování si těch vnitřních nějakých bolístek. Mm -hmm. Takže umět, umět být sám se sebou je taky umění. Mě to trvalo zase roky. Někdy, když jsem začínal, si pamatuju, že jsem šel jako do lesa, pak jsem se vrátil, říkal jsem, ty krása, tři hodiny v háji. Já, <laughs> já jsem mohl třeba pracovat, nebo něco, ně, někde být, něco tvořit. Nebo někde ty sociální sítě, že se říkal, těho, kde je telefon. Když se vlastně odbourají tyhle návyky a to, jak ten mozek potřebuje hned ten dopamin, mm. a tak to opravdu trvá. Ještě k tomu dnešní společnosti, kde te prostě to je všechno jako lusknutím prstů přesně sociální sítě, tak okay. naučit se být v klidu, mimo to dění, něco sklidnit, je naprosto klíčová dovednost pro to, abyste mohli i obhospodařovat ty větší objemy peněz. Protože vy ten vnitřní klid potřebujete na to, abyste rozpoznali, co reálně chcete tvořit. Jednoznačně. A pak nějaký sport, já rád běhám, chodím plavat. A má zdravá strana, že ono se to propojuje. Takže já mám zase úžasnou ženu doma. Díky tomu se ke mně dostane zdravý, úžasný jídlo. A kdybych měl, to není zase téma, který bych dokázal, že si to zpracovat já. Takže kdybych na tohle neměl doma ženu a tudíž si... Mm -hmm. vlastně do té zdravé stravy, do té zdravé výživy, tak buď jak se stravuju, možná bych šel nějakou lepší mm -hmm. cestou, ale je, je potřeba jako sebe mít ty lidi, kteří nám napomůžou k tomu, ať uh, se zdravějíc uh, stravujeme, máme zdravější návyky, zdravý spánek, jednoznačně 8 hodin denně klidného spánku, nesnažit se to unáhlit, jo. nepoužíváme budíky doma, budíme okay. se přirozeně, a já mám rád, když ty věci potom právě v roli podnikatele, když si můžeme dovolit si ten čas řídit, tak vlastně je potom člověk taky sám zdravější, protože si můžeš nastavit i ty okolnosti jako zdravější. Až to takový plynulý průběh tím životem vlastně. Hmm. Ale logicky zase to je nějaký, já, já nechci říct výsledek, protože zase já to vnímám, že to je nějaký začátek, takže rozhodně ne výsledek, ale vyplynulo to ze vzorců, kde já jsem samozřejmě jako Jo, Netflix, PlayStation, teď jako já, takový to někde, jo, Facebook, sociální síť, Instagram, teď se jako někde roluješ, a spánek, tak jako 6 hodin přece stačí. To, to, jsou takhle prostě ten člověk nějak dospěje, projdeš tou pubertou, teď si začneš ušáhovat ten život a až do nějaký, až po těch zkušenostech ty vlastně postupně začneš ty návyky trošku upravovat, žít zdravějc. Samozřejmě, někdo to má opravdu hezky naučený a nějaké kvalitní základy, ale pro většinu lidí v republice my si musíme umět si ty návyky prostě vytvořit sami a zase dovolit si, ať to trvá, nechtít to hnedka, jasně, chci kvalitní spánek, chci si zjistit, jak to vůbec vypadá, když spím 8 hodin, hmm. měsíc mi to může být nepříjemný, říkám si, tyjo, tak já nevím, tady, kdy mám ten budík, že jo, tady mě toto, teď jsem zaspal. Ty, ty věci se prostě rovnají dlouho. Takže nechat tomu zase ten volný průběh. To fakt, no. Ale tak se, že si hodně v přítomném okamžiku, co jsem pochopil. No, já se, I tak na mě působíš vlastně. Je to tak. A rozhodně. To neznamená, že bych často třeba neplánoval nebo si nevy, nevizualizoval, jak má vlastně vypadat, jak, jak se jednou budu cítit, co budu dělat, co budu tvořit, ale. Určitě se snažím prožívat ty věci, to, že tady dneska spolu sedíme, že jsem teďka tady na takovémhle místě, ráno jsem se byl, že ještě tady hezky projít po okolí, a dám si vodu, nenechat se vtáhnout tou rychlostí toho mm. života, prostě umět takhle zpomalit a pokud to umím vyvážit, to zase neznamená, že bych neuměl jako vždycky přeběhnout z jedné schůzky mm. na druhou a řešit nějaký větší objemy a rychle nějaký nákup do je cena nějaká, ale člověk to musí umět vyvážit, mm. To, tom, rovnováze pokud bych byl nakloněný jenom na jednu stranu, nebo naopak prostě ukončil biznis a byl jenom, jenom v lese, tak prostě ty věci narostou. Hmm. Je to o té no? Je to tak? A proto jsme tady, v tom Je to tak, <laughs> uh, no. a kde ty hledáš svoji inspiraci? Jako, z čeho čerpáš nejvíc? Je to ten les? Nebo jsou... A knížky. knížky. Jednoznačně audio knížky, a když náhodou takhle někam přijíždím autem nějaký větší vzdálenosti, tak poslouchám knížky mám rád Richarda Bransona, mm -hmm. všechny ty firmy okolo Virgin a tak dál. Inspiruju se jak tou západní, tak tou východní mentalitou, mám rád hodně vědu. Mm -hmm. Věci, které jsou jako vědecky podložené a kam vůbec technologicky hmm. civilizace spěje. Těším se, až se skombinuje kvantový počítač s umělou inteligencí a tak dále. Na druhou stranu mám rád i Deepaka a sedm duchovních zákonů úspěchu, hmm. kdy prostě nelpět, uh, mít tam víc toho duchovního a umět právě zase jít do tohle. sa tohle propojení, tahle kombinace, to vlastně čerpám převážně z těch knížek nebo z těch audioknih a snažím se to neustále to kombinovat, jo, abych nebyl někde nakloněný na tu moc, moc na tu jednu nebo druhou stranu. Občas to samozřejmě takhle ulítne, ale, ale vždycky se pak vracím zase, abych to vyvážil. A v tom středu, v tom hezkém propojení toho všeho, tak se dají tvořit neuvěřitelné věci a přicházejí do života jako krásné zážitky a tak dále. E ale pojďme, pojďme dát nějakou jako motivaci lidem v tom, že já cítím, že tady toho materiálu dneska je na internetu, dohledání v knížkách, mm. podcastech, jako hodně už. Seberozvoj, mít celý v životě. A věřím, že, a já jsem se u toho několikrát nachytal, že to tak jako posloucháš a že zažíváš vlastně takovou seberozvojovou turistiku. Bavlmoli mm. se to tak jako nazývá hezky. Aha. <laughs> že chodíš po těch seminářích, čteš, posloucháš, ale vlastně nic neděláš. Jako. Co, co by mohlo způsobit to, aby, aby třeba nějaký člověk, který tohle teďka slyší, poslouchá, kouká na nás, aby jako šel do toho, do toho činu, protože ona je hrozně jednoduchý, jako padnout vlastně do té automatiky i vlastně v rámci tady toho, jako zajímat se o ten rozvoj, jestli mi rozumím. Jo. Je, je, co udělat jako ten první krok, vlastně jako odhodlat se prostě a jít. Hele, tak dva jednoduchý kroky. První ten, uh, víc... Naladit si tu hlavu, vypadněte do lesa. Říct ale tak dobrý, tak já půjdu na tři hodiny do lesa a dát si tam tenhle týden, dneska to poslouchám, je nějaký den mm -hmm. z toho týdne a říct si, tenhle týden prostě na tři hodiny vyrazím sám do přírody. Ať vidím, co to se mnou dělá. Někdo prostě jde do tmy, že jo? někdo jde prostě někam jinam. Já si myslím, že ta příroda je taková taková jako skvělá rovnováha mm -hmm. k tomu, aby to nebylo moc extrémní, zároveň je to přirozený. Tak prostě jít tomu naproti. Pokud tohle je pro mě běžný, tak naopak může třeba se naučit nově zacházet s těma penězma, tak ať se teďka posluchači, kteří tohle poslouchají, od teď do té naučí zacházet s bitcoinem. Jednoznačně. Určitě o, je to pro ně něco třeba jako výstup z, z komfortní zóny, A je to pro ně třeba nepříjemný, možná s tím neumí zatím zacházet, možná tomu nerozumějí tak o, si prostě vědu, vědu nějaké možnosti toho, jak se dá třeba spořit do Bitcoinu nějaký bitcoinový účty a naučím se s tím zacházet. Prostě si pustím nějakou přednášku na hodinku a slíbím si, že za den si třeba tisíc korun protočím do Bitcoinu, abych věděl, co to vůbec je. Nebo si najdu někoho, kdo v tom oboru dělá a, a rovnou se s ním domluvím třeba z a řeknu si, hele, pojďte mě naučit s Bitcoinem, já chci vědět, jak to funguje. Jo? okamžitě jako se to takhle změní, pokud udělají naši posluchači, tvoji posluchači, okay. pokud udělají vlastně tyhle dvě rozhodnutí, o, jdu do lesa, udělám si čas na sebe a naučím se zacházet s Bitcoinem a opravdu do týdne to tam bude, tak věřím, že, že je to krásný znamení toho, že něco udělali jako krok před. Mm. Pokud to neudělají, za týden zjistějí, často nezjistějí, protože to třeba zapomenou, že jo? Pokud si to nedá jako upomínku, nenaplánujou si to, tak je to přesně ono, že budou za půl roku, za rok, za dva roky na další a další semináře, další a další podcasty. Takže pojďte tomu naproti. Já sám jsem se Bitcoin bránil půl roku a to vlastně jsem byl navíc v testovací skupině, kde jsme se vlastně s tím učili zacházet ve firmě, aby jsme to dokázali krásně předat klientům. Mě půl roku samotnímu trvalo, než jsem do toho nakonec vstoupil. Takže já věřím, že to je náročný, sám to vidím u sebe, bude to náročný možná i pro diváky, posluchače. Na druhou stranu ta změna prostě někde musí začít, tak ať začne dneska. Bitcoin je skvělý. Souhlasím. Ona, ona je mnohdy vždycky potřeba k tomu vlastně jako určitou špetku jako odvahy a do jakýchkoliv rozhodnutí děláme, že vlastně když děláme nějakou změnu, tak ta odvaha je jako vlastně nezbytná ale v tom bych chtěl jako pozbudit, že jako pojďme jí sebrat a pojďme jako udělat nějaké rozhodnutí, že ten život vlastně se pak může jako i zlepšit vlastně. Že když nic neuděláme, jak se, se stane. nestane. <laughs> Jednoznačně se zlepší. Hmm. Tam jako, i když je to nepříjemný na začátku, tak prostě ten výsledek je jako zlepšení. Hmm. Nemůže člověk dlouhodobě chodit do lesa a umět zacházet s bitcoinem a na konci zjistit, že má horší život. <laughs> to, je, to, je, prostě jako hmm. To znamená, ta změna je prostě naprostý základ života. pojďme těm změnám naproti, vyhledejte něco nového, co se prostě chci naučit a pojďme do toho. Já mám díky svojí úžasný ženě tu podporu z domova, že mě ráda jako pošťuchuje do nových věcí, abych taky jako rád vždycky zůstal v restaurace nebo kavárny, ty stejný, furt tako navštěvovat ty stejný dokola. A ona mě tak jako vždycky pošťouhne, řekne, hele tady, pojď, tady něco nového. Takže tak, jak já třeba objevuju rád věci v investičním světě, nebo třeba navštívit nové firmy, bavím se s novými klientama, získávám nové zkušenosti, tak prostě pojďme jako běžní lidi investovat, zacházet s penězma a tvořit nový zdravější návyky, který prostě propojíme jídlo, čas na sebe, zacházení s penězma. A za deset let nám ty lidi zpětně poděkují. Jo, to by bylo skvělé. Ale manifestuješ si v životě, vizualizuješ si věci. Často nechávám věci spíš plynout, hmm. tak jak jsou, ale jak jsem taky říkal, že si rád plánuju představu, to o, tak jo, já bych chtěl vlastně Čechům ukázat, že nemovitostní sektor není nutně ten nejlepší. Naopak, jak jsem tady už říkal, že mám pocit, že to je to jeden z nejnebezpečnějších sektorů, tím, jak jsme si tady vytvořili vlastní náturou tu prostředí, který tu je. Ještě jsme takový jako daňový ráj na nemovitosti z celé Evropy, stahují se sem zahraniční investoři a tak dál. Uh, tak já bych chtěl spíš naučit zacházet s těma jednoduššíma investicemi, jednoduššíma aktivama a tohle mám jako ohromný cíl, který je v řádu jako multimiliard, kolik vlastně lidi budou mít i v jiných druzích aktiv a, a je na čem pracovat, takže tohle je něco jako pro podnikatelskýho. Zároveň to kombinuju s tím soukromým životem, takže jak, jak, jsem říkal, že máme tři, tři úžasné kluky, tak a chci svoje děti naučit skvěle zacházet s penězma, takže už ode dneška je vlastně učím, že každá koruna, a je vlastně jejich jeden zaměstnanec v úvozovkách, že jo, bohatý táta, chudý táta. A aby k tomu měli tu úctu, že vlastně tu korunu samozřejmě můžu jo, zahodit jo, a vyhodit, propustit svého zaměstnance, což je škoda. A nebo ho můžu nechat jenom v kasičce, ale tam vlastně stárne, no, ta inflace, jak se jako ta koruna opotřebovává. Takže já říkám, hele, ta koruna pro tebe může někde něco tvořit. Jo. Můžeš koupit nějakou akci, že vlastně ten zaměstnanec v té firmě pracuje, ta koruna nebo to můžeš uložit do něčeho, co je vzácný, jo, do toho zlata, do toho bitcoinu, tam to nestrácí tu kupní sílu, je to něco, co si udržuje s tou inflací ten trend, nebo to překonává inflaci. A takhle učím vlastně zacházet, už, už děti dneska s penězma zacházet, a učím je tomu podnikatelskému přístupu k životu, aby věřili a věděli, že jo, reálně můžou mít tolik peněz, kolik budou chtít, peněz Vzniklo život za ty poslední čtyři roky, tolik, co za posledních sto let, takže jako není nouze o peníze, ale pokud já si chci k do života přitáhnout, tak musím být užitečný pro tu společnost a ta užitečnost přichází skrz nějakou změnu, která se v vnídě, takže reálně buďme užiteční pro společnost, hledejme, kde, kde ty lidi potřebují pomoct, nebo co jim třeba doma chybí, nebo někde v životě a pokud takhle budu přemýšlet, tak prostě nemůže člověk ve střední Evropě, v jedné z nejbohatších částí světa, kdy máme skvělé možnosti, prostě umíme psát, číst, máme prostě jídlo, vodu, teplo. V tomhle prostředí nemůže být člověk chudý. Ta chudoba pak pochází jenom prostě ze stavu mysli, ne z toho, že bych, že bych prostě nemohl získat peníze. To je pravda. Já bych chtěl možná předat takovou myšlenku, kdy teďka z víkendu jsem měl takové uvědomění, že vlastně každý z nás, i, i lidi, co nás jako poslouchají, na nás kouká. tak si myslím, že ty naše životy, každý ten náš jediný život je vlastně snem několika set milionů lidí jako na, zemi a je dobrý se to vlastně uvědomit. Ať, ať, ať vlastně směřujeme kamkoliv, ať jsme nespokojení s naší situací nebo spokojení, tak je dobrý si uvědomit vlastně, že Mraký lidi na světě by byli za každý náš jeden den vlastně rozdílně vděčný. jako. tohle okay. si myslím, že je dobrý si budu každý den. Jako. To je silná myšlenka, to je, to je velká vděčnost, protože většina lidí se snaží i ze svých dětí dostat hned jako hnedka maximum, aby jako něčeho hmm. dosáhli, něco se naučili, někam to dotáhli, aby něco byli, se tam kompenzují zase tak tato mezigenerační záležitosti, ale. Uvědomit si, že vlastně pokud se přesně naučí číst psát a, a žijou tady v té naší společnosti, tak oni už prostě velkého bohatství v úzovkách dosáhli. A pokud si dají ten čas, těch 5 10, 15, 20 let na to najít, či můžou být opravdu užitečný pro tu společnost, tak je to naprosto geniální cíl krásný. A vážit si toho, protože přesně už prostě dneska žijeme v jednom procentu nejbohatší mm. části společnosti a furt máme pocit, že nám jako něco chybí, jo? že nám něco utíká. To zná každý z nás běžného života mám pocit, že ty konzumní společnosti jo, vydáme novýho iPhone, vyjede nový, nový super, vyjede tady prostě někde něco, nová kuchyň, někde od někoho. A teď jako pokud na tuhle hru a přistoupím jo, a mám to něco, že si tam kompenzuju ty svoje nějaké životní uh, bolístky, mm tak nebudu nikdy šťastný ze své podstaty. Já si myslím, že posluchači tohle podcastu budou spíš už naladěný na ten osobní rozvoj jednoznačně, jinak by asi tady nehledali ten life balance. Každopádně, i když to učím tu další generaci, tak dávat jim ten čas. Oni to okoukají. Mm -hmm. Oni to okoukají od nás za 5, za 10, za 20 let a i přesto, že tam budou nějaký poberty logicky, tak, tak se to k tomu přiblíží. A já si myslím, že ne všechno můžeme způsobit my. Prostě pojďme tu společnost o jedno procento posunout, zlepšit, a další generace to o jedno procento posune zase dál. nebo za 10, za 20 generací tady po nás může být úplně jiná společnost, bude úplně jiná společnost. Takže nejsme tak důležitý, jak si myslím. <laughs> To myslím, že je taky super vědomí tady to jako vlastně. že ta naše doba tady na té jako zemi v těchto těch tělech vlastně, že jako v tom celém kontextu, jak dlouhá, jako, jak malinká kapka vlastně v moři to vlastně jako je. No. A jak rychle chceme výsledky, že? Je to tady tak... jako hnedko všichni. Říkám, tak mezigeneračně, tak vy tu myšlenku načnete a pokud je správná, tak další generace tu myšlenku dotáhne. A pokud ne, tak za tři generace jí zase další generace pohřbí, mm. Zase jako zboře, že ten konstruktor, co tady tvoříme. Takže ono, a reálně ten život funguje skvěle a my máme pocit, že ho máme pod kontrolou. Ten život má pod kontrolou nás, jo. Takže nedělat z toho takovou vědu. Užívat si, zasmát se, vycestovat, jo. A Přesně, prostě dejí v úzokách jenom o peníze, pokud se budu bavit zase na začátku, jak se na to téma investice, to je to jen co já prostě řeším každý den ale není to tak životně důležitý. To <laughs> To máš nějaký uh, poselství, které bys chtěl zazdílet jako na, na posledních pár minut? <laughs> hmm. Co by mě napadlo teď jako poselství? Ale dovolme si dělat chyby. Já, možná je to takový ohraný, ale já, já si myslím, že ta společnost se chybám neustále vyhybá a přestal bych a asi vnímat ja, teď mě napadají jako věci, že, že lidi často čekají až se něco stane, že, že nějaký politik něco vyřeší že zaměstnanec něco změní já bych asi doporučil rozhodně přestat čekat a je, běžte do toho lesa, zamyslet se sami nad sebou co můžete v sobě zlepšit začít se líp stravovat začít trošku jinak přemýšlet nad těma peněz má nějakou knížku si přečíst o penězích, s někým se na peníze setkat, popovídat si vůbec, jak oni vnímají peníze a začít tady ty témata otevřeně komunikovat mezi sebou. Já si myslím, že že to je fajn, to otevřít, ono se to trošku pročistí. Takže takové poselství, trošku teda neurčitý, protože jsem tam zahrnul víc věcí, a, a nebát se dělat ty chyby, neočekávat. Já si myslím, že největší chyba je vlastně něco očekávat, že něco nějak bude. Je to úplně jedno, co jak bude. <laughs> děkuji moc za, za tvůj čas. Taky moc děkuji, vážím si toho. No podobně díky. Ať se ti daří? A divákům taky. Hezký